Tak já bych asi začal tím, kdybyste vlastně mohla představit galerii Gambit a vlastně její počátky v 90. letech. Tak galerii Gambit jsem založila už v roce, myslím, že 91, někdy na podzim. A vlastně vždycky jsem toužila mít galerii, to se musím přiznat už jako dítě. Asi jsem takový, z takového prostředí. A vlastně už v té době jako totality jsem se hodně přátelila, vlastně jsem se pohybovala tady na tom plánu teda výtvarného umění pražského, teda vždycky to byla Praha. A měla jsem takové skupiny vlastně autorů, které jsem obdivovala, měla ráda, vyhledávala. Byly to generačně vlastně o něco starší, 12-15 pozdě, ale přece to byli vlastně samí kamarádi. A potom to byly Šmidrové. Vlastně ne všichni, protože někteří už třeba Šmidry nebyli, ale vlastně to bylo velice blízké mému tenkrát tedy pohledu na svět. Vlastně mě k tomu nejvíc přivedl Jaroslav Vožňák, ku podivu, a to tím, když ilustroval knihu Černé muzeum od André Pierre de Mandiarga. Ten Vožňák mě přivedl k těm dalším dvěma, což je Bedřich Dlouhý a Karel Nepraš. Takže jsem si pronajala prostor v Nerudově ulici a tam jsem otevřela, vlastně to byla první fáze Gambitu, to byl někdy tedy ten podzim roku 91. No a brala jste to tehdy, že je to tedy podnikatelská činnost, že se snažíte s tím uměním obchodovat, anebo spíš vám šlo o ty výstavy? Vždycky to byla spíš touha předvést, co tady je, protože vlastně normálně se lidi samozřejmě nedostanou do těch ateliérů, ne že by třeba nechtěli, ale je to taky otázka těch autorů, kteří jsou třeba introverti a vůbec potom netouží, aby někdo je obtěžoval nebo i projevil zájem teda kladný a chtěl navštívit jejich ateliéry. Takže tohle to byla vlastně možnost, jak vytáhnout ta díla tedy na světlo. Jak ten tedy formát galerijní spolupráce s umělci fungoval? Protože jste nikdy neměla jakoby úplně nějaké exkluzivní smlouvy nebo pevně daný okruh, kdo patří do galerie. Přesně tak. Na začátku vlastně nikdo jsme ani neuvažoval, si myslím teda o tom mít nějakou exkluzivní smlouvu. Třeba byla taková výhradní dohoda, ale to bylo něco jiného, že to bylo všecko na bázi vlastně přátelských kontaktů, vztahů, takže vlastně tyhle ty lidi, který já jsem tam prezentovala, tak ale vlastně dělali výstavy i jinde. Vlastně ale ten prodej byl spíš, že opravdu kupovali ty cizinci, ne tolik právě ty Češi, protože byli trošku zaskočeni těma cenama, kterým rozhodně vyskočili. A cizinci byli, jako, kteří znali ty autory, anebo ne, čistě? Ne, vůbec. No vůbec. Nikdo nikoho neznal. Nikdo. Nikdo neznal nikoho. Nicméně je to hodně oslovovalo. Ať už to byl teda takový ten hyperrealismus Bedřicha Dlouhýho, nebo ty podivný, teda říkám podivný v dobrém slova smyslu, sochy Karla Nepraše, nebo tvorba 12-15, Richten Bláha, tak dále, jak už se jmenovala. Takže vlastně spíše oslovilo to dílo, což já jsem právě chtěla. A pak se samozřejmě zajímali, o jakého autora jde. No a s těmi autory tady bylo, že oni vedle toho mohou prodávat z ateliéru, že vy si na to dáte, já nevím, 20%, 30%, nebo to jak tohle? Ještě ani k tomu nikdy nedošlo. Ani k tomu nikdy nedošlo. Vlastně člověk jim chtěl, byla to taková zvláštní jako služba těm umělcům, že člověk chtěl, aby oni se prosadili. Já jsem nepotřebovala se prosazovat. Jo. Já samozřejmě jsem už tehdy krvácela, co se týče teda nájmu, protože myslím si, že ta situace, mluvíme v roce 92-3-4 a dneska po 25 letech je velice obdobná, že vlastně udržet tu galerii je téměř nadlidský výkon. Takže už tenkrát jsem měla samozřejmě vždycky problémy s nájmem a těma službama kolem. Většinou jsem tam byla já sama, občas tam byl nějaký kustod, ale prostě mým cílem bylo umožnit těm autorům, aby ukázali, o co jde, jako co vlastně dělají. No a ten klasický galerijní model, kterým tedy dnes funguje, já nevím, 3-4 galerie v Praze, možná 5, to jste znali? Ono to vykrystalizovalo, že vlastně
potom přece jenom člověk zjišťoval, bohužel, že jste vložili nějakou energii, když už nemluvím o financích, a mluvím o energii, že vložíte obrovitou vlastně sílu a chuť do realizování té výstavy, popřípadě vydáte i nějaký katalog. No ale pak zjistíte, že třeba ten autor tu věc prodá mimo vás, takže vlastně tohleto vám otevřelo oči a pak už jako začal být člověk opatrnější. Ale s tou exkluzivitou já jsem nikdy žádnou neuzavřela, maximálně s Karlem Neprašem, že on byl v tomhle obrovský formát, že prostě, když jsem vybírala u něj nějakou sochu na výstavu a třeba se mu říká, tak Karle, tak jak to oceníme a to, a on tak jak jenom řekl, ty seš galerista, ty řekni, jo, což si myslím, že je vynikající, protože samozřejmě, že chce prodat jak ten autor, tak ten galerista, ale když ten autor si řekne nesmyslnou částku, tak jak říká moje kolegyně v Paříži, když ti řekne takovouhle částku, tak řekně fajn, ale to já neprodám. A to je hotový, že jo. Co třeba účast tedy na veletrzích a ta snaha je jaksi přímo fyzicky to umění tedy vyvést do zahraničí a ukázat zase v jiném kontextu než Praze? Pro mě byla ta cesta jasná, když jsem byla na křižovatce určité, já nevím, v roce třeba 99, myslím, že to tak bylo 99, a hlásila jsem se na Arco do Madridu, protože já miluju Španělsko a vůbec jako celý ten svět, i když jsou to ty Hidalgové, že, tak jsem hrozně chtěla do Madridu. No a takže jsem zaslala přihlášku, všechno, veškeré náležitosti, nicméně tam je obrovitá lustrace a já jsem získala, tam se to jako počítá na setiny prostě procent, tam mě chyběly třeba, nevím, 5 setin nějakého procenta. A nebyla jsem teda přijata jako galerie Gambit, s tím, že mi bylo sděleno, že měli velice špatnou zkušenost přede mnou s nějakou galerii, nebudu jí jmenovat, která dvakrát nezaplatila ten poplatek. Takže nic, no já jsem byla strašně teda zklamaná, opravdu hrozně, kromě jsem byla naštvaná. A tak jsem si tenkrát řekla, no tak fajn, tak když ne Madrid, tak já si udělám svůj veletrh. No a tenkrát jsem, vím, že to byl podzim, myslím 2000, jsem řekla, tak já založím Art Prague a přizvala jsem k tomu svoji kolegyni tehdejší, teda Karolínu Bajerovou. Vlastně jsme jenom uvažovali, kde, tenkrát jsme mysleli, že to uděláme v Hiberny, když to nebylo žádné divadlo. Pak zvítěl se samozřejmě Mánes, no a vlastně takhle začala ta moje cesta toho vlastního veletrhu. Já vlastně jsem nikdy, tak ne, že bych nechtěla jít na nějaký zahraniční veletrh, ale prostě na to opravdu nebyly finance, protože to je velenáročná věc po finanční stránce. Funguje tohle, že ty galerie se snaží opravdu nabídnout nějakou exkluzivní kolekci a věci, no, které jinak nejsou dostupné? Tak občas někdo tam něco vytáhne, že tam prostě něco úžasného, tak neříkám rovnou malba od Sýkory, i když se nám to taky stalo, že jsme měli nádherný obraz od Sýkory a tenkrát se neprodal za milion a dneska by s přehledem byl třeba za 10, za 15, takže v tomhle se to obrovsky změnilo, že na začátku Boštík prostě za směšný peníze, takže tohle to všechno, ten nárůst tam je finanční. Ten zájem bych řekla, že je taky pořád plus minus stejný. Že vlastně vůbec to nemůžete srovnávat s tím zahraničím, kde prostě ty lidi vlastně to výtvarné umění berou jako úplně samozřejmou součást svého života. To tady teda ještě nebereme, to je hrozně malý procento. A jak se změnily ceny a jaksi připravenost veřejnosti ty ceny akceptovat? No, tak s těma cenama je to strašně těžký vlastně. Ale to vám řekne úplně i každý autor, který se s váma právě dnes už radí, dřív to tak jako stříleli od boku a dneska už ne, že vlastně s vámi konzultuje tu cenu. Já teda zásadně co dělám, že když sepisuju smlouvu s autorem, tak tam dávám prodejní cenu, a on ví, kolik procent má galerie, a ne, že mám autorskou cenu a ten autor nemá vlastně přehled, za kolik se to prodalo. Tak to vždycky dělám už jako
to jsem se popravdě řečeno naučila v Rakousku, že je lepší prostě to mít takhle, jak se to počítá. Jo? Protože v Rakousku hodně autorů to počítá na decimetry čtvereční. A není to špatný, jo? Je to nějaký vodítko. Samozřejmě se to liší, jestli to je autor, který mu je 25 nebo 65. Ale většinou právě ti mladí autoři, to speciálně u nás, jsou schopni si říct neuvěřitelné částky. Tušíte, kolik ten veletrh má obrat? Kolik se tam tedy prodá umění? To je naše zásada od samého počátku, že my tohle to nezjišťujeme. My samozřejmě víme, protože všichni máme vždycky radost, když je úspěšný jako den, tak víme, že ten a ten prodal, ten prodal, ten prodal, tamto, tak každý víme asi, za kolik se tam ty ceny pohybují, ale my jako organizátoři neděláme žádný takový list té prodejnosti nebo teda toho finálního obratu. A třeba cenovou relaci, v který se ty prodeje tam pohybují? No tak vlastně někteří ty mladí už trošku dostali teda rozum, nebo tím, že jsou mladí, to nová generace, tak to tak nepřehání, takže tam koupíte obraz už za 10 tisíc a končí to na milionech samozřejmě. No. Ale v průměru dejme tomu, že to je 50, 60, 100 tisíc a pak ta jedna kategorie je mezi 100 a 200 tisíce. A jak je to z prodeje něčeho jiného než obrazu? Tak moje oblíbená socha samozřejmě trpí, protože vlastně ty náklady na tu celou realizaci jsou nesrovnatelné teda s obrazem a přitom ten obraz se nakonec kolikrát prodává za vyšší cenu než teda ta socha. No a jak je to tedy s ještě méně klasickými formáty jako video art nebo performance? Já teda neznám jako sběratele v Čechách, který sbírá vlastně tyhle ty věci. Dotkli toho, že momentálně tedy jste galeristka bez galerijního prostoru. Jde tak fungovat, nebo jaké v tomhle směru máte plány? No tak já jsem potom byla už hrozně unavená právě z té celé organizace té galerie, protože vlastně jsem ji měla, dejme tomu, 25 let. A to je opravdu strašně únavný. Nemyslím na pořádání výstav, ale spíš jako to finanční. To je opravdu hrozně vyčerpávající. Takže teď jsem, dejme tomu, 3 roky tedy bez kamenného prostoru. Nicméně si myslím, že to je důležitý. Takže já dnes hledám prostůrek prostě 15 metrů čtverečních. To je úplně jedno. Takzvaně opravdu prostor na jeden obraz, jednu sochu. Takže doufám, že v brzké době opět otevřu už 4. tady prostor Galerie Gambit. Jakou máte zkušenost s granty? Žádáte o granty? Jste příjemcem grantů? Já to tam mám přesně, já tam mám demarkační čáru. Já si prostě myslím, že galerie, které jsou takzvané, jak se říká, komerční, ale jaká jiná má být soukromá galerie, tomu já vůbec nerozumím. Když někdo říká, jste soukromý galerista a nejste komerční, tak co děláte? Tak to máte jenom pro zábavu, že jo? Nebo jako jak? Tak já si myslím, že ta galerie by neměla žádat o nějaké dotace, nějaké prostě granty, ať už je to město. Něco jiného, když se pak prezentuje možná v zahraničí, jo? To je něco jiného. A teda tím mluvíme vlastně o zahraničních veletrzích. A co se týče té naší veletržní činnosti, což je Art Prague a Prague Photo, tak tam vždycky žádáme o grant, ale to jenom z jednoho jediného důvodu, že my nejsme s to ufinancovat právě vlastně tu propagaci. Pamatujete si, co byl váš první prodej? Jaké umělecké dílo jste jako galeristka první prodala? První prodej, který pro mě byl důležitý a kdy jsem si říkala, to je fajn, že to má tenhle člověk, když jsem ho neznala, teda nevěděla jsem, kdo to je. Až po letech jsme si to vysvětlili, tak byl právě Leoš Válka, který si na výstavě, kdy jsem poprvé vystavovala 12 patníků od Karla Nepraše, tak on si jeden patník koupil. Ale já jsem vůbec nevěděla, kdo on je a on taky v té době ještě nebyl žádný dox, jo, to bylo jako těsně po tom, co se vrátil zvenku. Takže to byl můj první, bych řekla, důležitý prodej. Anketní otázka, co pokládáme všem, kdybyste dostala 1 000 000 korun nějaké podpory bez dalších závazků, bez nutnosti to dál splácet na rozvoj galerie, k čemu byste je využila a jak by to vlastně pozici galerie změnilo, jestli by to změnilo?
No, ale tak to je opravdu, buď to je to hodně málo peněz, anebo až moc, jo. Ale taková zlatá střední cesta možná, co by se mi docela líbilo realizovat, bylo, jsme měli takový plán, respektive to plán teda Jiřího Machalického, vydat vlastně takový celý sborník všech soukromých galerií, které vznikly na území tehdy ještě Československa, dejme tomu, jestli by to měla být jenom Česká republika, vlastně od revoluce. A tak třeba by to nestalo ten milion, tak by ještě zbyl na tu galerii. Ale pak já vám řeknu, co mám ještě v plánu udělat. Já hodně jsem v takové spolupráci s takovou německou velkou agenturou, která se jmenuje Sculpture Now, a ty vlastně mi pořád zvou, abych se stala členem, a teď už o tom vážně uvažuji, když už mám takovou sbírku těch soch, že udělám takovou vlastně velkou jako galerii soch. Tak možná na to by se mi to hodilo, na podlahu do té galerie.